Ahoj děti, nacházíme se na straně dvě nadepsané A2 a již budeme společně řešit čtvrté cvičení. Tak pojďme se na něj podívat, nejdříve zadání. Tak přečtěte, jsou tady dvě věty. Tak první věta, doplň příklady. Můžeš použít dopočítadlo, to byla druhá věta. Tak dopočítadlo už jsme několikrát použili. No a tady ho, tady ho budeme muset použít, aspoň na začátku, protože počítáme, nebo spíš doplňujeme příklady 6 a kolik chybí do 8. Takže pojďme na to dopočítadlo. Máme tady 6 a kolik chybí do osmi. Tak jak si to na tom dopočítadle znázorníme? Šest, vezmu šestkový pásek a položím ho od nuly. A kolik chybí, to je nějaká mezera až k osmičce, kterou mě ukáže Matýsek. Šest a kolik chybí do osmi, jasně vidím, že dvě. Tak, a já nemusím mít po ruce do počítadlo a rád bych to vypočítal z hlavy. Takže já můžu, kam to dám sem, tady o tom uvažovat jako o dominové kostce. Pamatujete, jak se dominová kostka otočí? Něco plus 6 a vlastně ten výsledek na dominové kostce zůstane úplně stejný. Tak já to takhle udělám. Něco, takže ta mezera a 6 rovná se 8. A když to takhle vidím, tak takhle jsme znázorňovali odčítání. 8 minus 6 rovná se, no a vidíte, vejde se mě ten Úplně ten samý pásek, rovná se 2. Takže já, když takhle odzadu odečtu, a tady to můžu dělat takhle, tak se dostanu výpočtem k výsledku. Tak pojďme se vrátit na stránku 6. A kolik chybí do 8? 8 Osm bez 6 rovná se 2. Tak, zkusíme tady z druhého sloupečku 8. A kolik chybí do 8? To je jasný, 8 minus 8 rovná se 0. Pozor, tady máme jiný typ příkladu. Takže, ke kterému číslu přidám 3, abych dostal 6? Tak, vrátím se na dopočítadlo, tohle to smažu. Ke kterému číslu přidám trojku? abych dostal výsledek 6. Něco plus 3 rovná se 6. Tak na poprvé tohle znázornit nejde. Pokud bych to chtěl znázornit, tak použijí ten fígl s dominovou kartou, kdy si to otočím a výsledek mi zůstane stejný. A tohle to už znázorním velice lehce 3 a kolik chybí do 6. Tak, už to vidím, co se mi sem vejde, ale já to mohu z tohohle toho příkladu, z tohohle zadání, velice lehce vypočítat. 6, pardon, tak 6 minus 3 rovná se 3, když to takhle zezadu odečtu. A ty 3 se mě tam opravdu vejdou. Tak, vrátím se, dodám trojku. Zkusím ještě jedno. Co plus 4 rovná se 8, nebo ke kterému číslu přidám 4, abych se dostal 8. Vím, že mě pomůže odčítání odzadu. 8 minus 4, rovná se 4. Tak, a teďka už ty sloupečky. dopočítejte samostatně. Jestli využijete do počítadlo, vaše věc. Tak, jdeme na to. Dokončíme první sloupeček. 7 a kolik chybí do 10? pomůžeme si odčítáním odzadu. Deset minus sedm rovná se tři. Tak, dáme další příklad. Dvě a kolik chybí do pěti. Pomůžeme si odčítáním. Pět minus dvě rovná se tři. Další příklad. Jedna a kolik chybí do pěti. Pomožte si, rovná se čtyři. Tak, druhý sloupeček. A už čekám jenom na výsledky. Mhm. Kolik? Říkáte, že 4. Dvě a kolik chybí do 4? 2. Výborně, takže tohle jsme doplnili. Druhý sloupeček, a teďka tady. Tady si zase můžete stále pomáhat odčítáním. Takhle. Tak, prosím. 10 minus 8 rovná se 2. Tak, další příklad ke kterému číslu přidám jedna, abych dostal 3. Pomohli jste si odzadu, výborně. Další příklad a výsledek. Tak, koukejte se, když si to zkontrolujete, 3 plus 1 rovná se 4, to musí vycházet. Tak, tady. Mhm. Tady. A tady. Tak, tohle smažeme a podíváme se na řešení. Výborně. Tak, ovládáme dopočítávání, že ano? A umíte si pomoct. Buď dopočítadlem, anebo víte, že takhle zadu? se dá sestrojit příklad na odčítání, který vám výsledek samozřejmě řekne.